Takže v této sérii tutoriálu se zaměříme na principy tvorby středověkého hradu, což je jeden ze semestrálních úkolů. A nebude to jakoby, jako to bylo třeba v případě iPhoneu, že jsme to dodělali úplně jako do šroubku nějaký model, tak tady v tomto případě nebudeme vytvářet nějakou komplexní scénu od A do Z, ale spíše to bude jakoby ukázání principů, jak na to. Co se týče výstupu, tak tady jsou ukázky nějakých jako z internetu stažených věcí a zde je ukázka toho, že není cílem vytvořit nějaký obrovský hrad velkého rozsahu, ale spíše menší tvrz středověké nějaké stavení, které bude spíše propracovanější, než aby to byl nějaký jako obrovský kolos, který ale bude jenom prostě z hladkých zdí. Pro představu, co nás jakoby čeká, tak je to nějaký takovýhle hrádek tvrz malého rozsahu, nebo jako ukázky těch principů, kde si ukážeme nějaké různé polygonální modelování římz, oken, palisád, potažmo práce s klonováním a další takové principy jako používání textur vhodných pro tyto účely a závěrem také bude nějaká jako základ krajinotvorby, což je taky užitečná dovednost. Jo, tady si ukážem nějaký, jak zkombinovat dva materiály nebo více materiálů, aby v rámci jednoho objektu se volně prolínaly hlína s trávou a do toho nějaký písek a třeba nějaká kamenná cesta. To se docela jako hodí. Je to pomocí alfa kanálu a masek. A jo, tady, když to takhle zkusím vyrenderovat, tak vidíte, že to vypadá zajímavě. Jo, tady se mi prostě mísí listí s hlínou, s nějakým pískem, do toho je jezírko. Takže dneska začneme, nebo v tomhletom videu, začneme se základní nějakou modelací té hlavní stavby. A důležité je, že ten hrad je velký objekt, nejsou to hodinky nebo propiska, takže je vhodné si v nastavení projektu změnit unit z milimetru na třeba metry nebo centimetry aspoň. Jo, aby jsme to neměli prostě tam ty 10 000, když budeme chtít udělat dvoumetrovou věc. A důležitým pomocníkem při modelování hradu je tady v geometrických primitivech figurka, která má defaultně 180 cm a ta nám pomůže kontrolovat proporce. Protože častým nešvarem, například při modelování různé architektury nebo hradu, pokud člověk jako není zase tolik zkušený, tak jsou právě proporce, že pak často dochází k tomu, že jsou obří dveře versus malé okno, takže vždycky by to mělo být nějak jakoby porovnáváno, co se tvoří s člověkem a s měřítky prostě nějakého jako běžného prostředí. Což souvisí s tím, že se budeme snažit okna i prostě brány a palisády vytvářet tak nějak jako reálně, že aby prostě standardní dveře mají na výšku 2 metry, tak někde nedělat 1,20 m nebo naopak 4 metry. Samozřejmě brána potom do nějakého hradu může být jako veliká, ale dodržovat tyhle ty zákonitosti je
hodné. A nehledě na to, že pokud budeme pracovat v měřítku, teda že prostě 5 metrů bude 5 metrů, nebo je to 5 cm nebo něco jiného, tak potom při práci se světlem se to světlo chová prostě fyzikálně správněji, jo? Že když bychom měli hrát celkově velký 10 cm, tak se to světlo nebude nikdy chovat tak, jako když bude velký, tak jak velký má být. Takže definujeme si první nějakou krychli, která bude výchozím bodem modelování té základní stavby. A tady já si nastavím teda 5 metrů, 6 metrů na výšku a třeba 10 metrů na hloubku, jakoby v Z parametru. A aby mi to sedělo jakoby na podlaze, tak musím to o 300, což je půlka výšky toho tělesa, posunout. No, panáčka si také vysunu, aby mi tam neustále na to dohlížel, protože, jak říkám, proporce to jsou ta důležitá záležitost. Tak a v podstatě teď už jsme nastavili si nějakou základní tvar, takže už s tím moc asi toho víc nevymyslím, takže si to převedu na polygonální tvar a začnu pracovat s vnitřkem té struktury toho toho začínajícího hrádku. První, co uděláme, že tenhle ten zatím pravidelný kvádr nějakým způsobem rozdělím a tu část, kam kouká ten panáček, budu chtít mít jakoby větší, bude to taková jako mohutnější část, mohutná nějaká třeba jako věžička, tak použiju nástroj loop cut a tím můžu také rozříznout celé to těleso, s tím, že si můžu takhle tady pohodlně nastavit v jaké části z toho celku té délky můžu říznout. Můžu to samozřejmě dát i nějakým normálním číslem, nejenom takhle odvozeným. A v kombinaci potom s Live Selection si můžu potom vybrat tyhle ty boky a pomocí Extrude si můžu takhle vytáhnout je do strany. To, co, pokud bych měl vybraný jenom jeden ten bok, tak vytáhnu jenom jeden, ale pokud mám dva na jednou, tak se mi vytáhnou oba. Tak a můžu vybrat nahoře a ten Extrude funguje také nejen kromě toho, že pravým tlačítkem a funkce Extrude, tak kdykoliv jsem v polygonálním módu a mám nějaký vybranou nějakou plochu a posunu s klávesou Control, tak se mi Extrude vytvoří taktéž. Tak, teď si tady vyberu tuhle tu horní část té římsy a udělám si takovou jako takový parter, takovou nějakou palisádu. A zase můžu tím extrudem takhle to jako předsadím. Tak další věc, zase s nějakým loop cutem si to můžu takhle proříznout a takhle ještě zase vybrat tuhletu horní část toho římsy a udělat si ji jako trošku
zase ještě vysunutější, čímž zase začne být zajímavější. Tak dále si můžu udělat římsu takhle jakoby v prostředku, že tam by bylo nějaký jako patro. Tady taky. A zase pomocí live selection a možná by to šlo i nějakým ring selection. Ale já to nebudu chtít kolem dokola, já to budu chtít jenom takhle v té užší delší části. No a zase můžu klávesou, nebo respektive s klávesou control extrude. No a tady ještě než udělám extrude, tak já si to tady ještě takhle říznu, protože kdybych to tam vytáhl v tom rohu, tak by tam na sebe dolehly dva polygony volně a to by dělalo problémy, takže já si tady takhle si odvyberu tyhle ty malé polygonky a teda funkcí z extrudu to vytáhnu, takhle ne. Tak. No a teď mi tam v podstatě vznikla taková škvírka, která může být třeba pro odtok vody. No a tady tuto římsu si můžu také vytáhnout. A princip taky jakoby toho modelování té architektury a u těch budov je, že se snažím, co jde, tak modelovat z jedné jakoby hmoty. Jo? Že samozřejmě tyhle římsy bych si tam mohl tahat různý jako další kvádry, ale správně to modelovat jakoby z jednoho celku. Ne bez zbytku, samozřejmě pak, když tam bude člověk dělat řetěz upadacího mostu, tak je jasný, že to nebude jeden objekt. Takže krom toho, že teda můžeme v tom polygonálním tvaru libovolně, nebo téměř libovolně modelovat, co se nám zlíbí, tak musíme myslet na to, že 3D grafika si nerozumí, nebo pokud to má být hezká 3D grafika, tak si nerozumí s ostrými hranami. A jsou dvě možnosti. Buď to můžeme celý ten postup koncipovat tak, že veškeré hrany budeme zaoblovat, což se taky někdy dělá, ale u objektů většího rozsahu je lepší si třeba nějakým způsobem pomoct. A v Cinemě je modifikátor Bevel, kterým to lze zaoblovat celky. Funguje to tak, že to je v podstatě jako nedestruktivní modifikátor, se kterým můžeme pracovat tak, že to můžeme vypnout a zapnout. A nepříjemné je, že tenhle ten mocný nástroj ale může zlobit v tom, že pokud je tam nějaká polygonální chyba, nějaký otvor, nějaká zdvojená hrana, tak to začne zlobit. Takže je to, tenhle ten bevel modifikátor je dobrý sluha, ale zlý pán, jak já říkám.
ale prostě v těch různých celcích nám může pomoct v tom, že nemusíme všechno zaoblovat a můžeme definovat počet těch polygonů. Tak my budeme teda pokračovat v dalším postupu, takže tohle to bylo nějaký takový vhled do bevelu. Pokud s ním nepracujeme, pracujeme s tou vnitřní strukturou, tak ho zase vždycky nezapomeneme vypnout. Takhle si vyberu tyhle ty dvě plochy a s extrudem si je zapustím dovnitř. A takhle si to vyberu a teď bych si tady udělal nějaký základ pro nějaký vchod a pro nějaký okno, který bude nad tím vchodem. Zase si to potřeba nějak jako proříznout. Tady si ještě vyberu tohle tu horní část. Použiju nástroj Loop Cut. Je potřeba mít zaplněný Restrict to Selection. A to Restrict to Selection mi zamezí, aby mi to prořízlo celé to těleso. A zamezí, nebo řízne to jenom tam, kde mám vybrané ty polygony. Můžu si dát rovnou tady dva ty řezy, protože ono mi to automaticky hodí jako na třetiny, takže ani o tom nemusím nějak zásadně přemýšlet. A pak si to chci ještě říznout takhle jako v horizontální rovině, abych definoval okno a výšku té brány. Tak radši si tady skopinu panáčka, abych ho tam měl jako kontrolu pro to, jak má být velký ten vchod. Takže já si můžu ten vchod trošku rozšířit a tady dole, jak jsem to posunul dovnitř, tak mi tady vznikla takový jako římsa nebo práh, to tu můžu umazat. A když to umažu, tak se vůbec nic nestane. Jinak co se týče detailů, tak neřešíme, snažíme se, aby to bylo jako hezký a propracovaný, ale zvenku. Jo? V podstatě princip tohoto cvičení je vytvořit jako filmovou kulisu, takže neřešíme, jestli vnitř jsou pokojíčky a jestli tam jsou schody. Prostě, aby to bylo hezký zvenku. Samozřejmě, když tam bude nějaký průhled nějakým průchodem, tak tam bude hezký, když tam bude nějaká pochodeň na zdi nebo tak, ale principiálně to řešíme, aby to bylo hezké zvenku. Tak teď si teda říznu vrchní hranu toho vchodu. Takže třeba takhle. Tak a teďka se tam teda budu snažit udělat tu bránu nebo nějaký vchod a můžu to trošku udělat jako zdobnější. Takže já si vyberu tady tyhle ty dva body a můžu tady udělat takovouhle věc. A je to funkce bevel, tedy zaoblení, která když tam definu nějaký dostatečný počet polygonů, nebo respektive počtu bodů rozdělení, tak se mi to zaoblí. A v tuhle chvíli, pokud začnu pracovat s takovýma bevlama a podobně, tak je už na místě vždycky nějaká kontrola, a nějaká kontrola, co se týče toho bevelu. Takže vždycky vlezu do režimu celého modelu a zapnu funkci bevel. A teď už vidím, že mi tam dělá nějakou neplechu, takže potřeba to ještě se na to podívat a možná, že bude stačit jenom tady umazat tuhle tu spodní plochu. To by mělo pomoct.
že mi to tam prostě dělá nějakou, zase, jak jsou na sobě dva nějaký polygony, tak to většinou může právě způsobovat problémy. Takže se můžeme si to ověřit, jestli bevel funguje, funguje, prima. Tak a nyní teda nějak si zahloubím tu bránu, vyprostím zase ten bevel, abych mohl pracovat dobře s tím vnitřkem. Takže ten bevel zapínáme jenom, když se chceme podívat, jak to jako vypadá, ale při práci ho máme vyplý, protože on, i když jsou to pak větší celky a je zaplutý ten bevel, tak to docela zpomaluje. Takže teď si vyberu teda ten polygon toho, té brány a takhle si to s extrudem zahloubím a můžu to udělat navíckrát. Tak, ještě udělám jednu věc, ještě to vrátím. Jak jsem říkal, udělám to na dvakrát. Jednou po druhý. Umažu tu podlahu zase. A důvodem je, že tady bude textura, jakoby nějaké hradby, a pak to může pokračovat nějakou temnou texturu bez odlesků, která bude vypadat jako, že tam je oký, jako otvor nebo vchod, ale nemusím řešit právě to, co je vevnitř. Tak teď si tady v té části nad tou bránou nebo nad tím chodem uděláme okno. Tak tady si to okno nebude přes celou výšku tady toho polygonu, ale bude tady... Proříznu to kolem dokola, protože nebudu využívat Restrict Selection, ale tím definuju spodní hranu všech oken okolo, takže někdy se to Restrict Selection není nezbytné, protože právě třeba u oken, které jsou po obvodu všechny stejně vysoko, tak se mi hodí hrana jako tahleta, která definuje spodní hranu oken po obvodu. Jo, tak teď si to také můžu vybrat a udělám to jinak. Vyberu si nástroj loopcut a zase si můžu dát dva řezy a udělat takový dvojici oken. Tak a z Live Selection si to vyberu a tyhle ty vnitřky potom. Takový, můžou to být takový jako střílny v podstatě. Úzký, konický, hluboký okna. Jo, kdyby tam někdo prostě šel do toho vchodu, kdo nemá, tak můžou to být jako obrany nějaký ty prvky. Tak já si to také trošku vytáhnu do prostoru a teď ještě použiju funkci jinou, a to Extrude Inner, nebo ještě si je můžu. No, to je v podstatě to samý. Tak, takhle bylo trošku jako vystouplý fonicky. Tak teď použiju tu Extrude Inner, což je vytažení uvnitř, takže tam takhle jako vtáhnu právě ten polygon dovnitř a s extrudem potom, neboli s kontrolem a tažením, nebo posunem to. No a teď teda zpátky, ale takhle když mám ten polygon a zmenším ho, tam jsem teda dělal nějakou chybu.
Tak, znova. S kontrolem posun. A výběrem jednoho z těch a změnou velikosti si můžu jednoduše udělat takový právě ten konický vnitřek. No, tady to udělám tak nějak bajvoko podobně. Jak jsem hluboko, tady se podívám v tom pohledu ze zhora. A měním to teda zmenším. Takže takhle teda vypadá ty střílny v nějakým tom zaoblení, nebo nějak s tím zaoblením. Takže kombinací vytažení bevelu a extrude inner a zase extrude dovnitř jsme dosáhli nějakého takového tvaru. Můžeme si ještě pohrát s fungovým vyhlazením, protože tam to bylo tak nějaký, začalo to dělat nějaký takový divný přechody, takže ten nám vždycky pomůže. Ale zase určitá menší hodnota fungovat vyhlazení zase může zlobit v detailu, ale jde o to, jak velký detail bude u hradu. Jo, tam budou spíš takové jako polocelky, detail bude výjimečně. Takže to byly dvě z okna nad vchodem a teď ještě může tady být taková nějaká další okno tady a pak takové odpěrné sloupové, které nám zase trošku udělá zajímavější ten vzhled a zase je to prostě o ukázání těch principů. Použiju tentokrát PlaneCut místo LoopCutu a ve verzi World najdu si správnou rovinu, v tomhle případě XY a tak označím si to i na druhé straně, abych řezal tyto sloupový po obou stranách. Takže plane cut a dám si tady, že chci dva řezy a musím nastavit správnou hodnotu jako rozestupu. A takhle restrict to selection, zase protože mám vybraný jenom tam tu část a tuhle část. A takhle můžu jednoduše takhle říznout to na dvou místech. A pokračovat zase s řezem do smyčky a tím definovat nějaký jako horizontální zase zakončení té římsy. Tak vyberu si to i z té druhé strany, jo, co můžu, tak a jde to dělat najednou, tak to dělám. Ty vršky teda si vyberu a ty pak tam částečně budou vracet. Tak zase pravím, extrude.
Tak a teďka v režimu hrán. Takhle jako zašoupnu a budu mít takovou konickou podpěru. Tak na té druhé straně to dělám identicky. Jo, a když u toho středověkého hradu někde něco nebude úplně přesně zarovnané, na jedné straně to bude trošku jinak než to, tak to může třeba vypadat jako schválně. Takže já osobně dělám všechno jako od ruky a pokud to není prostě nějaká historický výrobek, takže pokud je to takové volné modelování, tak se aspoň člověk procvičuje takovou nějakou přirozenou přesnost. Tady ještě uděláme jedno okno, aby to nebylo z té strany takové smutné. Využiju teda té hrany, kterou jsem definoval tím oknem v tom průčelí. Beru si teda zase identicky i to na druhé straně a roříznu teda horní hranu, nebo definuju horní hranu a zase tím plenkatem si tady můžu zase říznout jako ty okna z hlediska vertikálního. Tak udělám si ty okna dvě, ať je to zase trošku veselější. A takhle ty okna budou teda tyhle ty dva polygony. Nejdřív udělám, krom vtažení dovnitř, tak zase udělám extrude inner. A extrud dovnitř a to zase na dvakrát. Myslím, že ten kratší část bude nějaká textura, ta delší část bude potom zase nějaký ten tmavší materiál. Poslední věc, kterou udělám s tím oknem, že si vyberu ty, myslím, že dám menší poloměr, vyberu si jakoby okraj těch oken. A ty ještě zase s pomocí extrude vytáhnu do prostoru. Tak, takže teď jsem si to vybral a extrude. Tak a aby ty okna byla prostorová. Tak teď si ukážem princip nějakého jakoby tvorby cimbuří. Myslím, že tohle bude jakoby taková
ruční forma a v nějakém pak následujícím videu si ukážeme nějakou formu tvorby cimbuří pomocí nějakého klonru. No, takže tady jsem si vybral tady tuhletu tu římsu. Pozor na, no, na to, když pracujete s poligonální módu, tak abyste neměli vybranýho něco, co nechcete mít vybraný. Takže teď jsem chtěl tady posunout tu hradbu a měl jsem ještě vybraný ty okna, což by bylo nepěkné. Tak a teďka to nějakým způsobem zase rozřežu ten vršek, aby tak tady si udělám taky tu římsu a tady pomocí Extrude Inner si taky takhle jako tady zmenším ten vnitřek a ten obvod naopak využiju pro styčení toho toho cimbuří. Takže tady si to vyberu zase z Live Selection a takže jsem si vytvořil jednoduché cimbuří nebo základ jeho. V dalším videu budou větší nějaké detaily a nějaké jako automatizovanější postupy. Takže to byl takový základ vůbec nějakého poligonálního modelování versus nějaká věc v měřítku a takový jako jak tyhle ty římsy prohlubně a podobně. Můžete a nemusíte používat ten modifikátor Bevel, ale z hlediska toho, že pokud s ním se pracuje dobře tak a funguje, tak to, že nám zaoblí veškeré hrany, je bonus, jo, protože to je vidět v tom renderu potom, zejména v nějakých renderech z větší blízkosti a vypadá to lépe. No. Takže to je na zvážení. Ještě udělám jednu poslední věc, když to vidím, aby to bylo teda hezčí na dnešní práce, nebo tahle ta práce v tom tutoriálu a to, že vyberu takhle tyhle ty boky a to samý tady. A zase, tak jak jsem to dělal v tom průčelí, takhle si tady říznu ještě. Tady už mi to nějak nechce. Někdy se stane, že už to nedokáže najít třeba ten loop cut nebo podobně, tak je potřeba to potřeba na tvrdo plane cutem. Jeden řez. No ten plane cut je prostě jako řez s gilotinou, když to loop cut ten jako automatizovaně hledá, ale když tam jsou, když už je to pak jakoby složitý ten poligonální tvar, tak už to nenajde.
takhle ještě teda, aby to bylo hezčí, tak ještě si můžu takhle pozor na vybraný polygony, který nechci mít vybraný. Jo, a zase to vtáhnu dovnitř. Nezapomenu umazat dole ty patky, které by zase tam mohly zlobit a nejsou tam jako k ničemu. Tak, umažu. Tak a to teda byl takový nějaký základ do tvorby nějakého hrádku nebo torzy.